Hra zachycuje odvrácenou tvář skandálního života divadelní ikony Sáry Bernardové. V roli oddaného tajemníka George Pitoa se představil Jaroslav Satoranský. Sáru legendu francouzského divadla stvárnila herečka Hana Maciuchová. Sára Bernardová pro mě vůbec nebyla složitá, protože jsem velmi rychle zestárla do jejího věku, takže všechny problémy té role velmi osobně znám, takže problém pro mě nebyla a mám ji velice ráda. Divákům se nabízí pohled na svět přelomu 19. a 20. století. Nemocná Bernhardová vede jímavé i groteskní hovory s Pitoem, který trpělivě snáší její rozmary i hašteřivost. V životě jsem neviděla chlapa. Co chlapa? V životě jsem neviděla zvíře takhle porostlé chlupama. Měli by to velice bohatý pán. To ano. Vyráběl deky. Sára Bernhardová proslula krásným hlasem, pohybovou elegancí a temperamentem. Kromě talentu však proslula i jako excentrická a náladová hvězda, která měla celou řadu milenců. Stvárnění její postavy tedy nabízí širokou škálu hereckého projevu. Dovedete si představit, že by herečka takového kalibru, to byla diva ve své době prostě absolutní, že by nudila? Nebo že by měla jenom několik valérů, ne, to je normálně absolutně gejzír, to je ohňostroj. Představení se uskutečnilo v neděli 11. února v Městském kulturním centru v Hulíně. Ve stejných prostorách bude 14. března zábavná show Miroslava Donutila.